Čau. Už to točí. Tady je Lukáško. Ticho. Slyšíte mě pořád stejně? Ne. To furt ne, když jsi normálně. Tak ticho. Slum si mikrák, dělej. Vítejte v Best Western Hotelu Vladimír. Vyčkejte na spojení, prosím. Welcome to Best Western Hotel Vladimír. Wait for connection, please. Best Western Hotel Vladimír, recepce Sedlecká, dobrý den. Dobrý den, tady Radek Polák. My s naší školou vlastně na 21. května chystáme pobyt v přírodě a chtěli bychom vlastně objednat vlastně pokoje pro 21 lidí, jestli by to bylo možné. Věřte chvíličku, podívám se, jestli máme v tom termínu volno. Bylo by to na jednu noc? Nebo na jak dlouho? No, bylo by to vlastně 5 dní. No 5 dnů, takže až do 26. května. Ano, ano. Od 21. do 26. tohleto roku. Ano. Chviličku. A zeptám se jenom na jaké složení pokojů, dvoulůžkové pokoje nebo jednolůžkové? Šlo by i jakoby čtyřlůžkové. Čtyřlůžkové pokoje bohužel nemáme, mohla bych nabídnout ještě dvoulůžkový pokoj s přístěrkou, ty máme ale jenom 4. Tak my takže po co nejvíce lidech. Ano, ano. Po co nejvíce lidech. A zeptám se, máte nějaký cenový limit, do kterého se potřebujete vejít? Jestli by se to vešlo nějak do 2,5 tisíce nějak. Za pokoj, za noc? Ano. Nebo za celý pobyt, nebo ano, za... Ano. Takže za pokoj, za celý pobyt? Ano. Takže to je 5 nocí, vydržte chviličku, to by znamenalo teda 500 na den na pokoj nebo na osobu? Asi na osobu. Na osobu. Tak vydržte chviličku, prosím, na telefonu, malý moment. Haló? Omlouvám, že jsem vás nechala tak dlouho čekat, jenom jsem se s panem ředitelem ověřovala, za jakých podmínek bych vám to mohli nabídnout. Takže v té ceně 500 korun na osobu, na noc, bychom vám mohli nabídnout ubytování v naší dependanci Vladimír. Je to v téže budově, ale jsou to pokoje v nezrekonstruované části, které nepatří do kategorie Best Western. Byla by to cena včetně snídaně. V případě, že byste měli zájem o večeře, tak tam bychom účtovali 150 korun za večeři, za osobu. A jenom nevím, jestli jste si zjišťoval, kde náš hotel leží. Leží v centru města, v Ústí nad Labem, je to v podstatě průmyslové město, ale dají se tady určitě po okolí dělat výlety, ale není to jakoby v přírodě. A já si myslím, že bych, jestli by šlo teda zařídit i s těma večeřema.
Já si toto určitě napíšu. Bylo by možné poprosit vás, že byste nám to poslal, tu poptávku e-mailem, a potvrdili bychom vám to písemně zpátky, abychom měli obě dvě strany v ruce nějaký písemný podklad pro tu rezervaci. Já se omlouvám, já zrovna momentálně nemám přístup k internetu, ale hned jak to bude možné, tak bych se vám nějak přes e-mail ozval, a kdyby to bylo nějak nutné, tak mohl bych vám dát jakoby můj e-mail. Já bych si poznamenala i telefonický kontakt na vás, jestli mohu poprosit. Tak můžete obojí dvojí? Tak moje číslo je 731. 731. 846. 846. 121. 121 a ještě pro všechny případy tu mailovou adresu. A e-mail. Já mám takový srandovní. Nevadí. Dal bych si. Jedno slovo dohromady, jo? Ano. Zavináč. No. Ano. Seznam.cz. Seznam.cz. Dobře, takže bylo by to 21. května do 26. května pro 21 lidí po co největším počtu na pokoji, 500 korun za osobu za noc. By to bylo včetně snídaně, a k tomu, když byste chtěli teda tu večeři, tak je to plus 150 korun na osobu na noc. A zeptám se, jenom jedná se o děti nebo o dospělí, a jak, když tak, jestli jsou to děti, tak v jakém věku? O děti 13 až 14 let. Děti 13 až 14 let. Dobře, předpokládám, že s nějakým doprovodem dospělí. Ano. Že ten nebudou sami. Dobře. A zeptám se, kdy asi tak budete na tom mailu? Kdy vás asi dostihnem? Nebo kdy můžeme očekávat od vás, že nám pošlete tu poptávku mailem? Myslím si, že tak možná ještě koncem tohoto týdne, ale možná o víkendu, jestli jste... Dobře, teda... dobře. Dobře. My jsme tu non-stop. Dobře, takže koncem týdne nebo o víkendu budeme, když tak, od vás očekávat, že nám pošlete písemně mailem poptávku. A je to zatím jenom předběžná rezervace, nebo je to už napevno rezervované, nebudete to už měnit, můžeme s vámi napevno počítat? Ano, můžete. Dobře. A tu rezervaci mám provést na vaše jméno, nebo na název nějaké školy, nebo... Jestli byste mohla na moje jméno, protože já tam vlastně budu s těma dětma. Dobře, takže na jméno Radek Pulák. Ano. Dobře. Tak jo. Já si to tu všechno poznamenám. A když tak budeme čekat na zaslání té písemné poptávky od vás. Zatím si to tu jenom předběžně rezervuji, ale teprve až když to pošlete mailem, tak... Tak s tím budeme počítat jako se závaznou rezervací. Jo? Dobře. Tak jo. Tak děkuji za zavolání. Páčko. Zatím. Na stranou. Páčko. Já jsem umíral. Kámo. Já jsem umíral. Dobře. Chci zavírat. Já to vyhrát na YouTube, čekaj. Jsem od důchodců, prosím. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat na jednu takovou věc, jako od kolika let berete důchodce, abych chtěl přihlásit svoji matku. No... Já teda přesně věk nevím, ale rozhodně musí být už ve starodním důchodu asi. No, už je 98. No jo, no tak to jo. A víte co, tak já, takhle, tady už není žádná sociální pracovnice, když si zavoláte zítra, já vám dám telefonní číslo na paní Barešovou, ona má tohleto na starosti, a domluvte se s ní. Jo, a jako ano. Se vám to nejde? Se mnou to nejde, tady jste na ústředně, jo, všechny ty sociální pracovnice už jsou pryč, ona už je 5 hodin, jo, takže jestli chcete přímo číslo na paní Barešovou a dopoledne jí zavolej. Chcete číslo? Jo. Takže 495.
800... 495. Máte? Haló? 890. To je frunda, vole. Já jsem chtěl... 497, 800. Já jsem chtěl říkat... Jo, mám tady. No, jo. Jo. Dneska bych se měl. Dobrý den, tady je Luboš Čestmíra, chtěl bych se objednat od vás docela hodně pic, jestli by to mohlo být jako na dovoz. To by mohlo, ale to by se mi nemohl volat na mě čísla. Já mám jakoby, já volám od kamaráda teďka. Jo, ale jakoby, my, jako, když se to dělá hodně pic, tak mi nemůže to volat na mě čísla, to mi... Jako, aby to nebylo nějaký, aby to nebylo nějaký for na nás, víte. A nebo když se pro ně přejde, to nebude to rozhoz? Jo, já bych si chtěl objednat 3 pici. A to je to. Na dneska na rozhoz, nebo? No hned teďka, protože máme tady jakoby party, až bych objednat 3 pici. No, a jaký teda? Počkejte. Tu pizzu s salámem a šunkou. Ano. Pak tu 4roční období. Ano. A ta pizza s chřestem. Jo, a kam to bude? Nebo vy si přijdete? Ne, na tu Havířská 9, hned nad Koupem. Jo. Havířská 9 je v Plzni? Ano. Hned nad Koupem, hned ten barák. Jo, a jako jaký je to patro? Druhý. Druhé patro. Jo, to jméno, jak jste říkal? Jméno vaše. Luboš Čestmír. Je to na zvonku? Ano. Jo. Můžete mě jenom prozvonit, já hned vyjdu dolů, hned nad tím Koupem. Jo, a jaký teda máte číslo, mi musíte říct, já tady myslím, že bylo, že anonymní. Jo, 775. Ano. 434. 434, ano. 869. 869? Ano. Jo, takže to tam do hodinky určitě budete mít. Ano, děkuji, shledanou. Je to... Kámo! Kámo, přivez. Ty vole. Hej, aby jsme z toho neměli průser, vole. Jaký průser, vole, to je ze Skypeu, vole. Neznámý číslo, já jsem nadiktoval nějaký číslo, jsem si vymyslel teďka.